Jak se správně rozhodnout? Může vám přijít do života nová nabídka práce nebo nějaký povýšení, nový vztah, cokoliv a vy tápete a nevíte, jak se rozhodnout. Jednoduché cvičení, jak si najít tu správnou odpověď je sednout si, uklidnit se, zavřít oči a začít si představovat tu první možnost, co znamená třeba, že jsem nabídku přijal. Tím, že si to představím, tak rozum nepozná rozdíl mezi realitou a vaší představou a vy na základě toho, jak bude reagovat vaše tělo, poznáte, jak se v tu dobu budete cítit. To znamená, představím si, že jsem nabídku přijal a sleduju jenom, co dělá moje tělo. Pokud je v těle klid, cítím se dobře, není tam žádný vnitřní pnutí, nic, mám jasnou odpověď, že tímhle směrem se můžu vydat, že moje podvědomí a vyšší já vlastně ví, že tohle bude v pořádku. Potom si udělám zkoušku, představím si druhou možnost, to znamená, že nepřijmu tuhle nabídku a zase představím si to a zase budu sledovat svoje tělo. A jakmile ucítím nějaký pnutí, bude mě nepohodlně a celkově začnu tak jako nějak tuhnout, tak vím, že odpověď je ne, tudy cesta nevede. Sami si to vyzkoušejte a uvidíte, jak vám tohle cvičení pomůže při vašich rozhodnutích.